Pane Molino. Ahoj, Maňku. A ano, slečna Svonová. Ahoj. Máš průkaz? Díky. Vítej v mé hodině. Učebnice a tady už pro tebe máme místo, takže se můžeš posadit. Dávej pozor a snaž se chytit výkladu. Tak fajn, lidi. Dnes budeme sledovat chování planária alias tasemnice. Přátelé, řeknu vám, jak to uděláme. Nejprve skalpelem odřízneme dva články. Jak asi víte, už jsme si to říkali minulé, články neustále dorůstají. Postupuje se podle tohoto obrázku, vidíte? A prosím, žádné mobilní telefony. Fajn, připravte se a dáme se do toho. Hlavně se soustřeďte a postupujte podle pokynů. Děkuji.